Čus, vítám tě u nového videa. Dneska, tady nejsem úplně sám, protože je tady se mnou Smusiata! Ahoj! A dneska, protože ty jsi vlastně ještě ho neviděla, ona je úplně nové. To je pravda. A jela jsi někdy v takovém autě? Já jsem A řídila jsi někdy takové auto? A řídila jsem STIčko. Dobře, takže končíme video. Subaru, nebudeme se rovnovat s Evem, jo, prosím tě. Ahoj, ahoj. Subaru a Mitsubishi je úplně něco jiného. To jsou dva tábory. No, viděla no. Já jsem samozřejmě měl to taky... To jsou relevantné. Já jsem měl... No, tak Evo je samozřejmě i Evo, že prostě. Ale to dneska pochopíš. Pokud si říct... Já jsem tým Evo, hej, jakože... Ale jen vravím, že je to relevantné. To není urážka na Subaristy v žádném případě. Já jsem taky měl GTčko teďka. Ale mé srdce prostě tíhne do Mitsubishi. Tak to je, tak to bude. A ty dneska pochopíš proč, protože si to zkusí zařídit a řekneš nám aspoň nějaký svůj názor a pohled na to. Dobře, těším se. Jo? Každopádně ještě než začnem, tak já si přehodím outfit. Gengaráckou mikinu. A tady je co? Miata. Takže, kdybyste někdo chtěli podpořit Smusiatu, má tam mikiny, trička a spoustu dalších věcí. Takže já si jdu přehodit outfit. Nastartujeme Evo, zahřejeme Evo a jdeme jezdit. Sady, co říkáš na ten interiér? Jak se ti líbí interiér? Já jsem si hned všimla, jakože tento štítoček. Ten je tu dodělávaný. Sice mi trošičku štve, že už je to jako přebarvené a nevím, proč není přebarvený tady. Ale mám v plánu teďka lakovat nějaké díly, takže tohle půjde do černa. Tohle půjde do černa, tohle půjde do černa. Já to mám ve svém žlutém takhle udělané. Okay. Tady je turbo timer. No, a potom je tu vlastně rádio, ovládání teploty a that's all. To auto je hodně o řidiči, je tady prostě ti do toho nic nekecá, je tady prostě pár ukazatelů, vstelování topení a důležitá věc, přepínání diferenciálu. Ty si vlastně přepínáš, říkáš tomu autu, po jakém povrchu vlastně jedeš a ono se podle toho přizpůsobuje. Byť vím, že to tak není pro spoustu lidí, ale pro mě to je fakt jako jedno z nejlepších aut, prostě, ve kterém jsem kdy jezdil. A to pochopíš proč, protože ten feeling z toho je úplně brutální. Dobré. Za náma teďka je zrovna Kuba, který má Yaris GR, což je jakoby v dnešní době taková jakoby konkurence nebo novodobé Evo, ale už je to plné elektroniky a už je to takové... A to se těžko porovnává, jakože proto jsem vytáhla to STIčko, lebo myslím si, že jsou to naozaj také dvě konkurencieschopné značky, které tak robí dost podobný. To je pravda, ale... Model. Já si nejsem úplně jistý, jak to je se Subaru, ale vím, že když chceš, aby ty diferáky byly taky nějak ovladatelné, tak musíš tam dodělávat nějaké věci. Tak máš tam módy, akorát mě jsou teda rozdělané na sněh a na štrk a takto, ale... Já si, jakože, pro mě, a to není zase žádná urážka nic, ale pro mě končí Imprezy GTčkem. Prostě GTčko je pro mě srdcovka brutální, proto jsem se ho i pořídil, ale bohužel jsem vlastně musel prodat GTčko a ještě jedno auto, to bílé, co jsem ti říkal, abych si koupil tohle. Akorát jsem si tohle koupil proto, abych s tím jezdil jakoby aktivněji, ale je mi to trošičku líto, takže mám v plánu, že si koupím ještě třetí, které budu mít vyloženě na blbosti úplně. A tak proč, jakože jednak využij ještě to, kým je obité? Teďka jo, ale až se to dá dokupit, tak s tím budu jako jezdit, ale už to nechci tak extrémně hrotit, víš? Hej, je to pravda. Já jsem vždycky nad tím tak přemýšlela, že nechce se dostat do bodu, kdyby mi například Miata byla až tak velmi luto, že ho nebudem jezdit, lebo tak to auto je v prvom radě na to. Že... Ale víš, co musím říct zase? Že třeba to Evo je super, ale to GTčko, já vím, že to není přímý konkurent, jako by to by bylo šestky, ale to GTčko se brutálně chovalo za tačkách tím, jak je ten motor hozený prostě na zemi, tak to bylo úplně boží. Mně například asi, čo ještě viacej možno vyhovuje, je ten zvuk na Subaru. Akože tak boxer ten, je, boxer, no, boxer neojebeš. Ten slyšíš z kilometru a víš, že jede prostě boxer. To je halus. To je fakt tak ikonický. Já bych se povedala, že možno ještě viacej jako RX 7. Asi jo. Lebo například moje obľúbené ráno v Brně je také, že já idem na autobus a že počujem Imprezu, že toto je prostě Impreza. Pozorím se, a tam je stejčko. Fakt? Ano. Jakože boxer je v tomhle super, no. Ale kamarád, co dělá Imprezy, tak on říkal, že
to je jakoby trošku i mýtus to, že se to sype, protože všichni s tím akorát dělají bordel, ano. Ale neservisují to. Víš, co je nevýhoda Eva? Že má strašně malou nádrž. Já třeba ve žlutém, vlastně v tom si taky nejela ještě ve žlutém, tak někde přijdeš v letě, tak vytáhnem obě. Mm-hmm. A ve žluťákovi, když se jdeš projet, tak na ten koš plnou nádrž a ujedeš na ní třeba 190 km. Taky. Je to jako docela nevýhoda, no. No, idem ti já zpovedať. Proč sedmička, proč nie šestka? Protože šestka je boží, já jsem se tom vozil, je to úplně surové auto, ale prostě já nevím, já jsem zpětý strašně 7, 8, 9, protože prostě to bylo takové moje auto, které jsem si koupil a prostě zamiloval jsem se do něho. Tak jak ty máš taky své trim auto určitě? A říkala o něm, víš. tak víš, jakoby prostě je to pro tebe to nejlepší. I ty zvuky, mě se líbí, že se to všechno promítá do toho auta, víš prostě. Tohle je třeba moje žluté, je nic, a teď to kopne ten výkon. A tohle vlastně od kluku z Baka Motorsport ze Slovenska. No tak to už je laděné, ne? A to je naladěné na 330 koní, ale mě prostě baví, že máš čtverku, zašlapneš a to auto okamžitě jede. Tak jestli tam je malý menší turbo, ne? Z devítky tam je. A ten, tak samozřejmě strašně moc dělá ten tun, že jo? A prostě tady je to fakt dobře udělané. Uvidíš potom, až se povezeš, že to auto prostě poslouchá úplně brutálně způsobem. A upřímně, byť tady je o 50 koní míň, tak jsem s tím jezdí líp než se žlutým. Protože tam je to takové agresivní a tam, když jsi žet pilu, tak musíš držet furt ty otáčky. Ale tady je to de facto jedno. A to mě na tom strašně baví. My jsme se o tom bavili, protože tady to auto má docela dost najet, to má 234, ale já prostě, když kupuju auto, tak já nejdu po tom, kolik má najet a jaký to je rok. Spíš si pohlídám ty technické věci a neřeším to, tak podle stavu se stejně rozhoduješ. Víš, že to je takové... stabilizátor ještě od White Line. Protože já jsem tomu nikdy nevěřil, ale když jsem to dal do Z-ka, tak to auto začalo chovat úplně jinak. Mm-hmm. On vlastně White Line má taky nastavitelnou tuhost těch stabilizátorů. Okay. Takže ty si nastavíš tu tuhost tak, jak potřebuješ a to auto se prostě brutálně změní. Takže pokud děláte podvozkovou část na svém autě, tak doporučuju Strongy, doporučuju Stavík a doporučuju podvozek. A budete mít úplně jiné auto. Já zajedu ještě tady kousek. Aha. Nejdřív si dáme, aby se trošku rozjezdila takové malé zatáčky a potom si dáme ještě tam rovinku a tak ty cesty. Jsem se strašně zvědavý, co na to řekneš, ale myslím si, že budeš milé překvapeno. Takže těším se tím, že mám už nějaký ten, nemůžem to nazvat, že benchmark, ale že jsem byla v tom STIčku. A to byl jaký rok? To bylo 8 alebo 10, teraz fakt budem klamať. A to je to, kterým jste přijeli, to bílé? Áno. Okay. A tak to už je asi... Takže je to novšie. No tak, to chci říct. Toto vrátam, že bude tak 2001 až 2005. No. Alebo teda aspoň vtedy sa sedmičky vyrábali. Kukos, aké pekné cesty. Jo, a tady je to super. Takže takto neprešiel len tak na zadokolke, keby tam nemáš. No to v žiadnym prípade.
i na spoustě čtyřkolek, protože to uvidíš, to Evo je strašně lehoučké. Prostě pocitově cítíš, jak kdyby to byla krabička zápalek na kolech. Prostě a já jsem ti to říkal včera už, že ty jedeš v Evu, jedeš do zatáčky a to řízení je tak kratoučké, že ty pohneš prostě centimetra půl a projedeš tu zatáčku. Což je prostě mega. Wow, toto vyzerá super. Je, tady je to krásné. Počujete, toto vyzerá jako z rozprávok, všetko ještě tak pěkně svítí slunečko. Slunečko. A zelená sa tráva a... Fotbal to je hra. Když máš čtverku, tak krásně se to vyhrává. Hej. Ty krátké prevody jsem si jakože všimla. Ono to má svoji výhodu i nevýhodu. Ale zase Evo není auto, ve kterém budeš jezdit prostě 250, chápeš? No jasné, tak... Teď si představíš, že to malo být v prvom radě na VRC. Tak, jsme na našem oblíbeném spotu, na kterém se teďka vystřídáme, ale ještě než se vystřídáme, tak mě zajímá, co se ti líbí zvenku víc? Impreza nebo Evo? Akože, to je velmi těžká otázka. Ale jak jsem pravila, Evo, tak by som povedala, že skôr ono, ale fakt každá auto má niečo do seba, akože by sú taký kritické, že sa mi ťažko. Mne ste strašne líbí tie rysy toho auta, a tá sedmička kor, osmička, devítka už sú takové, akože ne tak agresivní podle mě, ale ta sedmička mě brutálně baví, všechny ty záhyby a všechny ty věci a hlavně, co si budeme, ta zadní část toho auta je úplně nejvíc. No, mě asi když je v podstatě velké, tak není. Přijde mi úplně také kompaktné. A i když jsme tam teda seděli, tak fakt to bylo takové příjemné, že necítila jsem se ani nějako stěsněno, ani nějako velmi prístranně, že úplně to bylo také akurát. Například v tom STIčku, tam už se cítím prostě trošku tak... Že nevím úplně odhadnout to auto celé, jako je, a to na mě to přišlo velmi no, příjemné. U nás je jeden pán, kousek od Frenštátu, on má stříbrné Evo a on tam vozí dvě děti, má dvě dětské sedačky a má to na daily. Takže dá se to využívat i takhle. Dokonce jsem taková kuriozitka, to křídlo, mě dostali policajti a úplně mě školili, že to tam ne, že to mám tuningovou úpravu a tak. Říkám, že zapněte si Google a podívejte se, že to tam prostě je, ale je to fajn. Přesně jak říkáš, na druhou stranu, vem si, že v té době, jak to bylo prostě funkční auto. To je za mě úplně cool. Ale my se nebudeme o funkčnosti bavit, protože si ji teďka budeš vyzkoušet. Dobře. Jdeme na to? Chceš jít první zatáčky a rovinku, nebo rovinku a zatáčky? To je asi jedno. No řekni. No v zatáčkách se aspoň trošku pohýbám s tím, že budem vědět, jak reagovat na auto a tak. To mám trošku strávat, dobře. Tak jdeme na to. Si radšej přidám. Tak půjdem ti pánem. Kam mám jít? Doleva. Spojku musíš buď pustit, alebo... No, nebudem nadávat. Dobre, keď si odmyslíme... Vymyslí by.
bizary, že ty si prostě, aj včera, budem točit drifty a já říkám, Sara, zajď tam a začneme tam jezdit. A Sara tam zajela a hned začala driftovat. A teďka si sedla do Eva a místo toho, aby si ho očahala, tak hned prostě jedeš, ne že pilu, ale jedeš jako svižněji. No ale, tak keď pustím ten pedál na polku, tak to robí toto. Není asi moc dobré, jakože. To je kangaru styl. Já tak nejdem úplně rychle. Pána nezrazíme. A strašně rychle víš, co to auto dělá, že? No, hej, jakože fakt je extrémně citlivé na každý jeden pohyb. Že pridám a hneď pridá, čo by som čakala, že to bude nejaký turbolag alebo niečo, tak vôbec, ale tu na už po týchto zákrutách sa celkom bojím, takže pôjdem pomaly. Okolo seba, že kde môžem, ako môžem a tu nám mám pocit, že vidím presne, kde je hrana v tom aute, vidím presne, kde mi končí kapota, všetko je to také úplne akurát. No, ja to říkam spoustě lidem, že ty musíš mít k tomu Evu vždycky respekt. Jak ho nemáš, tak je to prostě problém. Hej. Fakt? Mhm.
Mně se líbí ta surovost toho auta, brutálně. Fakt, a to na sněhu, to je, hej, sorry, to je prostě úplně porno. To si, to by jsem si pozrela, takže... Můžeš klidně tam už na tu novinku a pak zpátky. Rátám s tím, že spravíme data porovnávačky. No já jsem pro. Ty brzdy čo? No, pískaj. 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 Prečo pískaj? Pretože. Sa nám niečo dre? Ne. Ne? To jsi neslyšel, na... počkej, počkej, mám... toto jsou jako, že myslíš, že je to tím, že jsou sportové? Jo, já mám na svém, okay. Na svém žlutém mám úplně jakoby full sportovní a to píská, když přijíždí vlak. Ok, já jsem nevěděla, že tam je sportové. Ne, ne, ne. Dneska hodnotíš? No, tak dobře se to šoperuje. Takže Impreza nebo Evo? To necháme na cliffhanger, na budouce. Impreza nebo Evo? Nemůžem to hovorit před ním. Řekla Evo. Nepočul si nic. Řekla si Evo. Řekla si Evo. To nevíš. Tak to řekni nahlas. Proč? Ty se bojíš, že dostaneš od Subaristu bídu, anebo od Evařu bídu? Nedostaneš. By se mala být politicky korektní. No ale tak řídila jsi obě, tak mě to zajímá jenom. Hej, věc se mi páčilo. To nevadí, já jsem spokojený. My se máme největší fanklub, než celé. Natáčení. Mně se líbí ten background, no. Oni jsou úplně super, jako začal máme dělat. Úplně já jsem dneska... Dáme mu darek? Dáme mu darek, počkej. Opracuje o mladí strop. Já už jsem unavený. Jo. Ty máš vždycky rád, víš to škrabání toho sněhu a toto a tamto. A našel jsem ti, kamo, úplně ideální škrabku pro Evo. No, to je hezký darek. Že? To už je používané, ale... No, to tam lítá chvíru. Děkuju, tohle mě velmi potěšilo. A tímhle bych tohle video asi ukončil. A... díky, že jste se koukali, díky, že jste dorazila. A napište nám, jaké video máme natočit příště, s jakým autem. Něco vymyslíme. OK. Mějte se hezky. Zatím, čau.